Takže já vás tady vítám lidi a tohle je oficiálně první otevírání balíčků z Temu na tomto kanále. Takže já to nebudu zdržovat a jdeme na to. Takže tady jsem si objednal nějaké věci z Temu, tak už ani prakticky nevím, co tam bylo, tak zkusíme toto. Přijít na to. Tady máme čepici. Fakt super věc. Takže si to nasadíme. Wow, fakt super věc. Fakt úplně super. Pak tady máme mikrofon. Jo. Objednal jsem 2. A funguje to vlastně tak, že tohleto napojíte do telefonu ze spoda. Tady zmáčknete tlačítko někde zmáčknete tlačítko a tím se vlastně zapne i tady ten mikrofon, který si takhle připnete, stejně jako mám tady ten, a ono to funguje jako bez káblu. A nahrává to furt ten zvuk. Takže to by byly ty mikrofony. Jako další tady máme. Co tady máme? Jo. Tady máme to. Prostě bobas. S avokádama. Tady jsou další obvazy. Jo, tohle. Tady je další obvaz, tentokrát nějaký červeno-fialový. Jo, a tady je taková želvička, která má takhle jakože to. Ona se takhle otevře a tam se strčí kábel a máš to vlastně na kabelu. Já mám tady to. Tak. Mám v tom ten kábel, takže mám tu želvičku na kabelu. A pak je tady ještě tohle nevím na co je, ale tohleto je kryt, nejspíš by měl být na sluchátka. A tohle z toho jsem teda na ty jednotlivý sluchátka, což se jdeme ukázat. Takže přinesl jsem si sem AirPody. Nice. Si teda jak to funguje. A na celkově ty AirPody je právě že takhle, ale to moc nejde, prostě jako není to špatný, ale úplně nejlepší to není, takže takhle to. Pak tady na ty jednotlivé AirPody, a to je takhle, a vlastně si to můžete strčit takhle, no, jak si to strčíte takhle do uší, tak to máte jako takhle, no. Jako, jde to, ale rozhodně bych si to nedával na sluchátka. A tímto bych se s váma chtěl rozloučit.